Dneska je 27.7. Jo, horko varování, úžasný. Ale to nejlepší, co se bude dít, je Ed Sheeran. 27.7. Ha, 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 ha. Jo, na tu cenu nekoukejte, to je šílenost. Ale už se těším a vezmu vás tam sebou. Už jsem na cestě do Prahy. OK, vypadám jak vagabond, který jde na brigádu, jo. Nějak jsem to trošku nevychytala. Ale počítám s tím, že si pořídím merch Edíka, tak vyměním tohleto tričko s duhou za tričko z Edova merče. Aspoň teda doufám. Tady vám můžu ukázat vlastně merch, který jsem si koupila před 5 lety. Před 6. Jak je to dlouho? 2017, takže 3-7. 2019. 2019 to bude, takže tady jsem byla. Bylo to moc pěkné. Takže jsem dostala dárky ještě k narozeninám. To si děláš bude, že jo? Tak já už to nechci otvírat. Je to tam vidět. Teď jo. Je to jenom krabice, že jo? Jo. Použil jsi jenom krabice, že jo? Jo. Papír. Wow. Jirko. Už tušíš? To ne, no. Zabila z doby ho? Ne. Mám trofej. Děkuju moc. Oh, koukej, jaký to má detail. To je hustý. To jo, no. A ta krabička je taky parádní. Děkuji. No a Jirka to nemohl přežít bez sprejku, takže jsme ještě koupili a teď už se zvídáme koněční na koncert. Mám jogurt, doufám, že mi bude zlé. Bude ti zlé? Já mám radši ovoce, a mě bude zlé. Ale to nevím, kde je, ještě až tam zájde. Ale to dojdu. Mám nový tričko. A vodí říká, náramek. Takže už brzy. Krásný tričko. Jo, to gold, to bylo dobře, veď. Abracadabra. Tak to je sladký. Já si pak černou bikini, kdyby byly ty loga. Všechno moje tělo, co už vydrželo, a nové
riding shotgun with you. Too hard for the fast lane, we had big dreams in blue. Playing sweet child of mine, and I still feel that line. Where are you? To go to every single one of you. Thank you so much for turning up to see me sing as well as a cheering. That means a lot to me. Thank you so, so much. Oh!
darling, you